Nazdar, vážení a milí diváci kanálu Sewer Studios. Zde je Mipe a dnes jsem se rozhodl udělat vám takovou showcase videoher, které máme rozpracované. Jo, vy noví fanoušci možná ani nevíte, že vedle videí, animací a hudby občas brouzdáme i do indie vývoje her, ale vy staří, věrní fanoušci si možná vzpomínáte na Mišův šílený quest, který jsme vytvořili v roce 2016, což je 2 roky zpátky. Že jo. Na internetový fenomén Mišovy šílenosti si možná pamatujete a hra, kterou jsme podle něj jako Sewer Studios naprogramovali, byl náš první internetový boom. Hra byla však pouze narychlo spíchnutá, protože jsme nevěděli, jak dlouho na její výrobu vlastně máme. Internetové fenomény přicházejí a odcházejí velmi rychle. Z tohoto důvodu jsme se po vydání Mišova šíleného questu a pozornosti, kterou získal na netu, rozhodli, že zkusíme udělat nějakou pořádnou hru, ve které předvedeme své schopnosti naplno. Bohužel, jak jste si asi všimli, to nevyšlo a místo toho vznikla jen obrovská hromada rozdělených projektů. A právě tyhle rozdělené projekty jsem se rozhodl vám předvést. Třeba pokud nějaký ten projekt dole v komentářích vyvolá silnou odezvu, dá nám to motivaci ho dodělat. Na tvorbu videohera ale nemáme bohužel skoro žádný čas, takže neberte to jako závazek. Přeci jen, kdyby to šlo, tak ty projekty nějak doděláme už dávno. Mimochodem, nejsme žádní profi developeri. Děláme hry primárně, protože nás to baví a chceme vyzkoušet různé věci, takže prostě neočekávejte žádná úžasná díla, jsou to spíš takové pokusy. Každopádně, tady jsou hry, které jsem začal programovat a nikdy nedokončil. Chicken. O téhle hře mluvím rozsáhle ve videu s názvem Ztracená hra od Sewer Studios, takže pokud vás zajímají detaily, můžete si potom přehrát to. Nicméně, ve zkratce jde o takovou verzi Street Fighter nebo Tekken, kde ale hrajete jako čeští politici, historické osobnosti nebo fiktivní kulturní postavičky. Na Chickenu jsme pracovat přestali zejména kvůli obavám z toho, že by nás někdo žaloval. Nahradit všechny postavy našimi vlastními, které mají podobná jména a vzhled, se nám zdálo v rozporu s hlavní pointou celé hry. Navíc ty souboje samotné nebyly zas tak záživné, aby hra byla samotná v nominální hodnotě záživná, takže jsme se rozhodli projekt v této jeho formě zastavit. Elzák. V tomto projektu jsme se rozhodli převyprávět příběh Elzáka z té epizody Lidé, jež znám. Na Elza.cz, dejtej sražení cen motorovkou. Akorát, že tentokrát je Elzák v hlavní roli sám a v této střílečce osvobozuje svůj lid ze spáru korporace Elza, která ho unesla a využila ve svém marketingu. V úrovních bojujete se zaměstnanci nebo otroky firmy Elza a hledáte nové zbraně jako brokovnici, sci-fi dezolátor nebo vosomet. Vizuály byly trochu inspirované Sonicem a každá skladba hry obsahuje motiv z písně 100 tabletů týdně. Tady, na rozdíl od Chickenu, už práva problém nebyla, přeci jen je to Elzák, ne Alzák, a písnička Na tom pražském mostě je lidová, ale problém je jinde. Za prvé se nám moc nepovedlo sladit atmosféru dystopické továrny na elektroniku a výsledkem jsou víceméně náhodní nepřátelé a prostředí. Fundamentální problém byl i v puzzle mechanice, která se křížila s tím, že máte rozličnou škálu zbraní a ne všechny se hodily na vyřešení hádanek. Dále je tu fakt, že díky antagonizaci té fiktivní společnosti Elza by se mohlo zdát, že se jedná o nějakou kritiku politiky Alza, což vůbec nebyl cíl tohohle projektu. No a poslední překážka bylo to, že se herní prvky v levelech tak různě míchaly a reagovaly spolu, díky čemuž byl z úrovní vždycky obrovský myšmaš. Bob's Basement Adventure. Tohle je asi jediná položka na seznamu, která není nějaká forma skákačky. Místo toho se jedná o rage hru z pohledu ze zhora, kde je každá místnost napěchovaná pastmi, přes které se dostanete metodou pokus-omyl. Je to hra, která vás nemá ohromit nějakým skvěle promyšleným designem úrovní, spíš vás má rozesmát tím, jak jednoduše vás dokáže rozčílit. Tady prostě nejde o to, že by nás něco vyloženě zastavilo v tvorbě, ale postupně nás vývoj přestal bavit, protože jako hlavní postava se pouze pohybujete do všech 4 stran a sbíráte diamanty, abyste se dostali ven z místnosti. Je to zkrátka tak prosté, že vývoj byl dost nezáživný a hra sama o sobě sice vypadala vizuálně hezky, ale vymyslet v ní dost kreativních věcí na to, aby byla každá místnost záživná a odlišná, je prostě běh na dlouhou trať. Bomb Diffuser. Tenhle koncept je ještě dost v zárodku. Jde prostě o to, že se snažíte deaktivovat všechny bomby v místnosti a potom ji opustit.
Asi to není úplně špatný nápad, ale máme tu úplně stejné problémy jako u Bob's Basement Adventure. Vlastně ne, v principu o to samé, akorát s gravitací. Posuňme se dál. Eggjeek. Tahle hra má docela dlouhou historii. První verzi jsem vytvořil někdy v roce 2012 a postupně jsem si s ní různě pohrával, až jsem ji nakonec úplně překopal. Tady jste vajíčko, které se snaží pomoci lidem na nějakém ostrově od nějakého nebezpečí nebo nějaká taková kravina. Máte trojitý skok a sbíráte různé power-upy, pomocí nichž se můžete vylepšovat. Můžete měnit své schopnosti a tak dál. Neprogramovaný je ale pouze jeden level, který je navíc míněn jako jeden z posledních. V něm závodíte se stoupající lávou uvnitř sopky. V jiných úrovních byste samozřejmě s žádnou lávou nezávodili, takže bychom museli vymyslet nějaký další gimmick do každé další úrovně a to se nám zatím nepodařilo. Igeria. Na této hře jsme začali pracovat v roce 2015. Původně se jednalo o náhodně generované úrovně v jeskyni, něco na způsob Spelunkyho. Postupně se nám ale začaly víc a víc líbit jednotlivé prvky a přišlo nám, že je mnohem zábavnější je implementovat do cíleně navržených úrovní, než nechat s nimi pracovat náhodný mechanismus. I tady byl ale gameplay zoufale triviální a ač byla atmosféra jeskyně pěkná, to samo o sobě dobrou hru neudělá. Jsou hotové tři úrovně, každá s cca 15 jednotlivými obrazovkami, ale těžko říct, jestli jich někdy bude víc. Rybí kost. Hra s pracovním názvem Rybí kost je inspirována prvním Prince of Persia, Metroidem, Megamanem a hrou La Mulana. I ona má svého předchůdce, tentokrát prototyp, který jsme vytvořili v roce 2014, ale nová přepracovaná verze se od původní celkem dost liší. Přidal jsem titulní rybí kosti útok nazvaný Tornádo, pomocí nějž můžete útočit na nepřátelé, bossy a řešit hádanky, které vás k ním dostanou. Chtěl bych, aby tahle hra byla komická i atmosférická a dost rád bych ji někdy dodělal. Řekl bych, že působí esteticky a nese se v duchu Sewer Studios. Hotový je skoro celý jeden rozsáhlý level a musím říct, že se rybí kost ovládá pěkně a třeba bude potenciální budoucí hráče bavit. V této fázi je to skutečně ale pouze prototyp a bůh ví, jestli ji někdy úspěšně dokončíme. To jsou zatím všechny momentálně rozpracované projekty od Sewer Studios. Pokud se vám některý z nich líbil, nebo vás prostě napadlo, jak vyřešit některé problémy, které se jich týkají, určitě napište do komentářů, třeba nám tím pomůžete a ty hry jednoho dne vzniknou. Pořád je tu ale ta časová překážka, takže kdo ví, ale naděje umírá poslední. Dovolte mi poděkovat Yuki, Ondřeji Novákovi a kapitánu Omikronovi, kteří si koupili členství na úrovni prezident Ondra, a Lakatošovi, který si předplatil členství na úrovni kmenový vůdce Elzáku. Jich i všech ostatních členů si moc vážíme a jsme rádi, že Sewer Studios podporují finančně. Vám děkuji za zhlédnutí a naschle příště. Pane video, přineste mi video, ať je z něj nejkrásnější světě video. Ať má super délku a rozlišení, hlavně ať v něm nic nevhodného není. Video.